No, vážně, bez legrace, já o tom přemýšlím každý ráno, prakticky celý den, protože tou vodou je to opravdu alarmující a naléhavý problém, protože někde ta voda prostě není. My ji máme samozřejmě dost, ale někde se lidi nemají v čem umýt, no, v čem si uvařit, jo. Ale jak bych sám mohl přispět k tomu, že bych třeba nějak víc tou vodou šetřil, to mě vážně nenapadá. Bohužel, nevím. Veda? Aha, veda to by? No,